Ústav fyziky plazmatu patří mezi špičkové výzkumné instituce v Evropě i ve světě. Vědecká oddělení ústavu se zaměřují na výzkum řízené termojaderné fúze, využití elektrických výbojů a laserových paprsků, vzájemné působení plazmatu a jiných skupenství hmoty, likvidaci odpadů v proudu plazmatu či procesů plazmového stříkání. Zabývají se také výzkumem a vývojem v oblasti ultrapřesné a speciální optiky. Termonukleární fúze nabízí prakticky nevyčerpatelný, bezpečný a pro životní prostředí přijatelný zdroj energie. Experimentální výzkum fúze se provádí na tokamaku Kompas, který byl uveden do provozu v roce 2012. Týmová vědecká práce na našem tokamaku je součástí společného evropského úsilí o zvládnutí tohoto energetického zdroje. Provozujeme také jeden z největších evropských laserů PULSE. Soustředěním jeho svazku na malou plochu terče vzniká velmi horké a husté plazma. To představuje jeden z nejrozšířenějších stavů hmoty ve vesmíru. Na Zemi v něm může probíhat inerciální termojaderná fúze. Laserem generované plazma slouží také jako velmi silný zdroj rentgenového záření a energetických iontů pro četné vědecké a technické aplikace. V našich laboratořích studujeme také plazma vytvářené pomocí impulzních vysokonapěťových elektrických výbojů v plynech a kapalinách. Výsledky výzkumu najdou využití v oblasti ekologie a biomedicíny. Například pro drcení ledvinových kamenů, terapii nádorů a chemoterapii. Při vzájemném působení plazmatu s jinými materiály dochází k různým změnám. Hledáme a testujeme takové kombinace materiálů, které by plazmatu odolaly. Na druhé straně využíváme plazma jako nástroje a díky plazmovému stříkání můžeme připravit ochranné povrchové vrstvy nebo materiály nového typu se specifickými vlastnostmi. Plazma je základem mnoha dalších moderních technologií. Studujeme rozklad chemicky stálých látek a odpadů, plazmové řezání a dekontaminaci vody, produkci vodíku a syntézního plynu z organických odpadů a biomasy. Vyvinuli jsme světově unikátní systém pro vytváření termického plazmatu z vodní páry pomocí elektrického výboje. Centrum TOPTEC je v současnosti jediným výzkumným a vývojovým pracovištěm se zaměřením na ultrapřesnou a speciální optiku u nás. Navrhuje a vyvíjí speciální optické a mechanické systémy, včetně jejich měření a diagnostiky. Tyto systémy se využívají například v kosmickém výzkumu. Fyzika plazmatu se prudce rozvíjí. Její široké využití sahá od kosmického výzkumu přes energetiku, biomedicínu, přesnou optiku až po přípravu zcela nových materiálů. Zejména zajištění energie pro budoucnost lidstva je jednou z největších globálních výzev.